Dáme ožralý závody. Já to si chrát, no počkej. Víš, já jsem si pobyl. Hej, pobli se na Radovaná, tak vidí, co to umí. Tak se poblej. Pojď no musíš prostě chlastat, musíš prostě chlastat. Ah. Ale... Počkej, já jsem vzal do kyblíku, co se zvratky. Švihni moje naci. To by byl do půl litru. Já to vypiju. Ještě já... tady... Jdeme si zaplavat. Oh fuck. A já jsem poblil pod vodou. Zpátky do hospody. Co to je za hru? Pojď zpátky do hospody, mám pro tebe dárek. No to bych se tam nějak musel přes tu vodu dopazit. Jej, to si pak dáme na lodi. Já jsem teď jet. Počkat, hned jsem tady. Zatím. Hele, tady je, na co, jo, co to je? To je tenhle týpek. Jaký trafic, hned jsem tady za chvíli, se najít. Okej. Okay. Ježiš, já se spawnem, vidím tam v tom okně, jak tady jen prolítnou ty zvracky, ty vole. Fuj. Čuká, já se tady spawnem, jenom vidím, jak těma dveřma tam proletě někde blízky, ale. Taky se s náma napít. Já už chlastám. Ale ona si dává taky. Hej, ona si čuchla k tomu korbelu a zahodila ho. Hej, tady je nějaký music box. Lo, to hraje ty písničky. Já si s ním promluvím. Foj! Ty debile! Jsi mi zase poblil na... Co si děláš, prdel? Foj! Jak to neobjáš předu, bo máš ten zelený prous. Už vole. Já pivo do toho zavleju. Ty se mi, jestli se mi vole vyblíješ do té skleničky, vole. Kde je ten, kde je Radovan tady? Ten se někde topí. Fuj. A ještě chci. Kámo, vidíš to kormidlo? Já myslím, že jsme na naší lodi. Jaký kormidlo? Ten pod tvojem. Že jsi mi zase poblil na obratovku. Jola. Zkus se vyblej do toho ohně. Jenže ono se to ani neudržíš, aby se na ten oheň koukal. Play. Fuj, takovej boropá. Se vedl do toho ohně a pak jsem věděl, že tady je za tou. Jsi tam pobyl celý, fuj, ty králu, to dělám. Tak kdyby tohle bylo v reálu. To jo, no. Trochu si měl do hrnku, to nevadí, stejně to vypiju. Maličko a, jenom. To se straští. To se straští. Ty fo, jak to tam všude lítá, kámo. Vůbec nebudu šát na klávesnici. No. Já no, tady začneš točit. Když, ale tady to vypadá, ano, i když, no jako žádná tady z těch nevypadá dobře. Ale potom alkoholu vypadá líp teda než předtím. Jo no. A já, ale já ji ani nevidím, protože mám celou zelenou obrazovku. Já taky. Já vidím jenom to jedno pěkný oko, co má. Ale já jdu pomalu vystřízlivě ven. Jo. Já se ale ještě kámo, když si vezmeš tu pistol nebo tu šavli, tak je úplně vohnutá. Jo, what the fuck? Ta pistol, kámo, úplně takový párek.
To bude, jak to gumový pravítko, ne, jak je na základkách. Tak se podívej, namazal. Jak máš vždycky ve škole to gumový pravítko. Jak se tím lidi mlátějí pak. To tady děláš u toho stromu, ahu. Máme vůbec loď tady někde. Dobrý, rar vám tady ještě. Oni nám nějak vzali loď, nebo jsou loďky, kde je loď? Já tam ani nejdu, nebo hned spadnu dolů. Ale kde byla loď? Kde máme loď? Tamhle, tamhle ji vidím. Tamhle. No to nebude naše až tak v dálce. Tak, tak zavoláme novou, hele, dej escape, dej my crew. A tam dole je shuttle ship. A dej yes. Jo, on bude muset i on. Ještě musíme počkat, ale dobrý, já už jsem teda vystřílit, jo. Já taky dobrý. Teď se tady teda podívat okolo toho ostrova, jestli někde není. Řekl jsem, že tam to je naše. To by nebyla vyšet tak daleko. A taky by se nám tady ukázala ta někde, ta mořská pana. Ukáže se tam podívám. Já už tam ani nejde. Black. Jo, tak my se tady mezi tím zase poblili, vyblili. Hej, Radomane, dej escape, my crew a dej scuttle ship. A dej shuttle ship, no. Protože nám zmizela loď. Scuttle my ship. Přesně, protože nemáme tušení, kde máme loď. Yes. Ježišmarja, ty jsi vopi to ošklivá. The crew has chosen to shuffle the ship. Mám dát zpátky. Jo, hej, no. Koukej na mě, počkej, koukej na mě. A za chvilku by se tady měla... Je, to jsou ty blitky. Čumka má se spavnu v té hospodě, jenom vidím, jak těma dveřma prostě tam proletí blitky. Vyvole. Vylezeme tam nahoru. Já tě tam pak můžu vystřelit z kanónu. Jo. Až se nás... Tamhle nějaká loď, ale ona se potápí. Hej, tak to je asi fakt naše, ty jsi mě opravdu. Teď se potopila. Jo, já ji nevidím. Tam, no teď se ta loď potopila, ta byla fakt naše. Tak byla jdeme tam... vyhrabat z podvody. Hej, já mám otázku. Proč jste oba stejný, nebo jsem pořád popilej? Ne, my máme zrovna stejný postavy, no, jsme si dali. Ani ne, počkej, ty máš kníra, ty ne. Já to si pak taky můžeš nastavit, jak chceš jakoby i oblečení a... on je trochu víc černej. Ne, já když jsem říkal, že budu negr. Ale ty jsi takový popálený, ty jo. Ale ten Martin je taky hodně černej oproti mně, já jsem úplně jakože bělo. A tak víš co, on stráví hodně hodiny nezdravých na slunci za den. To bych spíš řekl, že stráví moc hodiny počítače. Aj, ty zbytky jsou thick. Hele, já prostě asi nevidím naší loď, jako. Tak jdeme z vody vytáhnout. Najmeme si černochy, počkej, ne, to říkat nebudu, protože jsem tady jediný černý, ale... A to za prvý a za druhý černoši se nenajímají, ty jsou prostě zotročej a tahají loď ven z vody. Kámo, to jsou detaily, tady skočíš a kytky se třesou, jak říct. Pojď tady oběhnout ten ostrov, jestli nikdy neuvidíš obrovskou naší loď. Hej, pojďte zkusit plavat do vody, ona by se měla objevit, taková tam mořská viděla, která vás pak potne na loď. Jo, tam ta, ten Aquaman. Aha, to je vlastně, když jsi daleko od lodi, tak on by tě měl portnout. Akorát, já ani nevím, jestli nějakou loď máme. No jako, jsme piráti bez lodi, to jsme teda piráti, ty vole. Asi tak, my jsme tady piráti, který plavou zdravě ve vodě. Sportujem. Už jsi našel? Ne. Já jsem koukal, co jsem vůbec vzal ten vout a dal, tak já nevím, co s tím je. Hele, tamhle je víla. Hej, tamhle. To je ona. Mě by kámo zajímalo, kam nás to teda portne, kde ta loď vůbec je. To je třeba fot tu vodu. Do té rudé zóny. Kámo, to dělá creepy zvuky. Aha, to je tape, Kamile, to byl chcápek. Přesně. Se měněj. Jo, ono to je to s tím jedným okem. Aha. A on kam pak jakoby když umřeš, tak ti to portne do takový země duchů, kde prostě musíš čekat. Aha, já jsem tady. Jo, lol. That's a big ass ship. Jo, tak lol. Počkej, není tady nějaký loot tady? Aha, vyber ty sudy. Ty potřebujeme na loď. Ale já chci gany. Dejte mi nějakýho kvéra. Jedničku máš. Jedničku
mám šavli, jenže já chci pořád software a ne tenhle shit. Pak máš, pak je tady sniperka a brokovnice. No, budeme quickscopovat Face Clan 360 no scope. Ale tak to už stojí pak money. Ale držu bus money, já jsem bohatý. A jem tak kapitán. Kolik máš, když dáš tap? Nebo escape? Nula, vidíš, jsem bohatý, já 000 000 600 000. Ale tak já jdu aktivovat nějakou teda tu už lepší misi. Aktivuj tu zlatou. Hele, Radva, nepocem, já ti něco ukážu. Vysvětli mi, jak to tady funguje. No, tak první musíš vidět tohle, hele. Tak za prvý, tady si můžeš čepovat grog. To je hlavní. Jsem si říkal, kde to budu na té lodi brát. A tady, pojď tady. Tady to tě brzo čeká. To je celo pročerný. Hodíme ho tam. Ne, ještě ne. Škoda. Já tam hodím tebe, se tady budeš se snažit rebelovat. Tady jsou pak teda ty plenky, tím se opravuje loď. Jo, akorát mě to hrozně rubber bandingu je teďka. Mě taky. Taky no. Tady teleportuje jak teleportovací černoch. No, nevím. Tak tady to je kotva. A dělá, no. Mě, jak se do něj vlez? Dopředu, musíš jakoby úplně k tý hlavní a tam máš climb into the cannon. Počkej, já jsem tě chtěl dát víc do vejšky, abys neodletěl tak daleko. Aha. Kam to střelil? Já nevím. I'm swimming. On se odstřelil sám někam. Tady je nějaký shooter uprostřed. Hej, jdeme questovat. Pojďte, ale nejdřív mi vysvětli, jak toho funguje.